Koncem května se na pražském výstavišti v Letňanech konal 19. ročník největší vodohospodářské akce v České republice, Mezinárodní výstavy vodovody kanalizace. Mezi významnými vystavovateli nemohla chybět společnost Veolia Česká republika, která je předním dodavatelem služeb na českém vodohospodářském trhu. Prezentovali jsme zde během 3 dnů několik inovací a novinek v našich službách a sortimentu. Věnovali jsme se a prezentovali jsme zde technologie pro čištění odpadních vod, systém Anox Caldness, to jsou nosiče a membrány a řekněme zlepšení v oblasti čištění odpadních vod. Prezentovali jsme zde systémy pro úpravy a hygienizaci kalů a zvýšení energetické soběstačnosti čištění odpadních vod. Zase, když řeknu jména, je to technologie například Excelis, která pomáhá hygienizovat kal a zároveň zvyšuje energetickou nezávislost čistírny odpadních vod. Věnovali jsme se smart meteringu, to je téma, které je už v Evropě poměrně významné, protože je to snaha přenést konečnému zákazníku informace o spotřebě, ať už energie, tepla, nebo studené, nebo teplé vody. A jako doplnění našeho programu na stánku jsme přichystali pro návštěvníky veletrhu vodní bar. On to není úplně vodní bar, protože to je spíš ovocný bar. Mícháme tam kohoutkovou vodu s různými šťávami a propagujeme tím i spotřebu kvalitní pitné vody z kohoutku. Gratulujeme společnosti Veolia Česká republika úspěšné prezentaci na výstavě Vodovody kanalizace 2015.